Je to prasinovec Mary Drinkwater. Vrátil se sem nastálo začátkem roku. Chvíli bydlel u ní a pak se nastěhoval na starou farmu. Říká se jí Mindivis. I to jsem Peter Drinkwater. Mladý kluk. Trochu divný. Peter Drinkwater. To jmenuje mi povědomí. Zajedeme za ním? Máš jiné plány? To jsi mohl odpustit. Proč takhle mluvíš o Petrovi? Mohl jsem jim toho říct víc. Vždyť je to můj kamarád, tači. Pěknej kamarád. Akorát tě dostane do maléru. Kež by jsem to přišel. Někdy bych si přál. Co? Ale pizzu. Kolik je hodin? 12. Gordon. Za chvilku přijde, musíš se ztratit. Jasně. Je ti to úplně fuk, že? A co? Jestli tady zůstaneš, nebo vypadneš. Ale možná proto se mi líbíš, protože nemáš vůbec žádný srdce. Jsi jako zemíč. Tak pozor. To měl být kompliment. Kdyby se o tom dokohatím dozvěděl. Vykazoval by tě jasně. No. Když nemáš Gordona ráda, proč o něm pořád mluvíš? Zůstaň přesně takovej. Jaký seš teď, tak se mi strašně moc líbí. A víš, co se mi líbí na tobě? Co? Tvoje velkorysost. Já jsem na to nezapomněla. Stýkáš se ještě pořád s tou holkou? Karolou? Jak pak by se asi tvářila, kdyby o nás věděla? Dej si jestli nechceš vyhrožovat, můžeš si tyhle 50-letý povyražit hledat jinde. Zkus říct Jackovi. Udělá ti to srdcici. A možná se mu to bude i líbit. Bože, ty jsi ale hajzl. Daleko. Co ty děláš? Kdyby chtěl člověk schovat nějaké hrabené zboží, tak tohle byste neviděl. Teda jo. Určitě to dělá hodně. A tady je. Jak papají. Jste Peter Drinkwater? A vy policajti, že jo? Jsem seržant trojského nějaký Teda, já ti řeknu, ty má starosti. Vždycky vás Fakt. poznám počet. To vystupte laskavě z auta. Chceme si s vámi promluvit o volání do Aladisova domu. Vážně? A co když se mi nechce s váma mluvit? Jak chcete, ale během pár hodin se můžeme vrátit s povolením pro nic. Jen si hledejte. Jde mi to fuk. Milej. Já? Porozhlédneme se teda. Ne, Dravě. Dodržíme předpisy. Jdeme za povolením. Ahoj, co je k obědu? Byla jsem se projít a mám